přátelé. Takže já letím domů, protože na večerky zase bylo povinností a ráno jdu s Cinkou. Víte, to řeknu naši, že jsem s váma mluvil, probrali jsme a jo. Ale Mihalí. Se líbí, že jste furt taková. Jste dobrý. Bojujete. Zkusím se někdy ozvat a přijel bych na kávu. Víš, kde bydlím. Jo. Přesně tak dostojím u nás, jako já, tebe. Takže máme to stejně daleko. A jsem mladší, takže povinnost je zase na mé straně. Já furt prohrávám. Kam se podívám, tam prohrávám. Pozdravuji. Vyřídím našim. Jo? Byl mi rád, dávno ještě kecal. Jardo, ahoj. Pepčo, ahoj. A až budete jeli tady, určitě bychom k vám přišli, nebo vy k nám. Jo? Beru to pozvání, děkuji. Tohle jsem tahle sekvence. To lépe vaří, to jsem samozřejmě já, kdo je těžší jak já. Zákulisní. Kameraman nesmí. Tak, prosím vás, teď se utište, protože je tu připravené nějaké překvapení pro nevěstu a pro ženicha, ale aby byli slyšet. Krásný princ. Som škaredé sestry. Som popoluška. Jsem dobrá víla. Bol raz v jednej neznámej a vzdialenej krajine práve tu krásny princ nazývaný. Som krásný princ. Boli tam aj škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bál. Popoluška, prines nám slavnostné šaty. OK. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princem. OK. O niečo neskôr. Som taká smutná. Smutná, jsem dobrá víla. Ako si ma nastrašila. Takže jsi smutná. Nemôžem ísť na bál. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. OK. Tam ty krásné šaty.
jsou krásné. Dám ti strakaté ponožky. OK. Dám ti skleněné topánky. Vďaka. Jsem taká šťastná. Můžeš jít na bál, ale musíš se vrátit o půlnoci. OK. Neskôr na bále. Jsem krásný princ. Jsi krásný. Vím, zatancujem si s tebou. OK. Žádlíme. Jsem taká šťastná. Jsem taky krásný. Pravila. Pardon. Čo skoro prišla polnoc, zvoní zvon, bim bam bom. Pardon, já už musím jíst. OK. Odchádza. Ach nie, stratila som topánku. Ale musím sa vrátiť skôr, ako sa moje topánky premenia na kúpalu. A, stratila topánku. Musíme nájsť cestu s neužením. Následující deň. Som taká smutná. Jsem dobrá víla. Potom krásný princ prišiel do domu a bol taký krásný. Jsi krásný. Vím. Prinesl som ti topánku. Chceš zkusit? Je mi dobrá. Nie, ti dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je ti dobrá. OK. Zkusit topánku. OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký šťastný. Môžem si to zažiť. OK. Žádlíme. Som taký krásný. Som taká šťastná. Jsem dobrá víla. Posadě. A žili šťastně a mali veľa dětí.